Ahoj, opět se vám hlásí doktor se s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 za show Let's Play za Skaveny. Ano, ano, jsme na útoku, jsme v útoku, útočíme na tlakuo. Konečně, hurá, zbavíme se ještě rek. Juatek bychom mohli vylepšovat až do Aleluja, ale prostě minus 400 nám to neumožňuje úplně ideálně, nevím co přijde, nevím co nepřijde. A nehodlám, jo, tady taky teda, nehodlám úplně jaksi riskovat naše teďka finance a všechno. Mohli bychom teda aspoň dát tohle, růst. Růst nepotřebujeme už, co? To můžeme zbourat pak. Vypadá to, že asi ne. No dobře, tak máme rozhozený nějaký naše pokladníky, tak oni nám budou sbírat poklady a snad budeme mít příjmy. My jich máme víc, ne? Těch pokladníků ještě nemáme tady nějakýho? Tady máme nějakýho ještě. Tady máme a Korpabl, tady je poklad, takže to je jeden. Druhej. A proč on kam jede? Kam? Já jsem ho možná poslal tam. A Morfifika? OK, sbíráme poklady, dobře. A máme tři armády. Teda Garer by potřeboval ještě někoho asi naverbovat, pravděpodobně. Ale ty příjmy, ty jsou fakt katastrofální teďka, tak uvidíme, jak se to zlepší do příštího kola. Zatlan je snad bráněn solidně, já nevím, jestli tam předsunout jednotky Garera. Juatek má kolik? 5 bouřní havěti, tady jsou jenom 3. Juatek má lepší obranu, ale zase na druhou stranu já raději přijdu o Zlatlan, než abych přišel o Juatek, že jo, to dává smysl. Tak, dobře, dáme tohle. A stejně nemůžu úplně verbovat jednotky z jednoho prostého důvodu, protože ono mi to samozřejmě ubere, že jo, jakoby příjmy za kolo a já je potřebuju trošku šetřit z toho důvodu, že si chci naverbovat pak, nebo provést obřad a naverbovat toho inženýra zkázy, nebo tam ještě toho druhého joudu, a to jsou jakože šlechticové, to jsou hrdinové, takže to bude nějakých minus několik set za kolo a to potřebujeme prostě si nechat jakoby v rezervě. Sice on zemře, ale až po pár kolech. Ono to je kolik, nějakých 150-200 zlatáků za kolo. Je to prostě něco, s čím musíme počítat. Tak, ty jedeš. Ty pojeď sem. Dududum. 2500, no výborně. No, ono se nám to trošku snižuje, ale nepatrně, hele, nepatrně. Tak, to je jeden jouda, to je druhý jouda. Jsem měl možná dát jiný ten. Jinou tu možnost, tu druhou, tam jsou vojenské možnosti, aby nám to třeba pomohlo. Nurglost, ty jsi v rámci armády Garerovi, dobře. Maskovací bomby, efektivní útok, cíl je skryt, doba trvání 36 sekund, to bychom museli hodně mikrovat, to úplně nejsem v tomhle nějak extrémně dobrý. Jak to, že oni mají jenom minus, jo, to je první úroveň, jo, to je stejný, dobrý, už jsem se lekl, že to má každá frakce jinak, ale ono to je úroveň od úrovně jiný, takže já přemýšlím, co s tím udělat, jestli mu nedát aspoň trošku, aby jako byl dobrý v tom, v rámci akcí, anebo jestli mu nepřidat ještě zdraví, protože 2700 je strašně málo, ty bláho, se mi zdá. Hele, uděláme z něho teďka bojovníka. Tak, no a tady s touhle armádou se pohneme kupředu. Bastian půjde jako průzkumník. Budeme útočit rychle nebo obezřetně? Orionův tábor, tam jsme také. Ty bláho, útočit na lesní elfy, tak to bude masakr. Ale nemá zase takovou obranu, ale stromáky, chápete? Chápete to? Se Skavenama bojovat proti stromákům? Přemýšlím, jestli máme přepadový postavení, přepadový 25% mi musí zbýt.
To mi zbyde akorát tak zde, tady u těch stromečků. Dobře, tak se tam pohneme. Jak to, že on už nemůže sakra přebrodit? Předtím to mohl přebrodit, když jsme vyjeli. To je zrada. This way, way. Tak. Jak jsme na to? Minus 7. To se snad spraví. Nechci úplně. A jak to, že jsme minus 487 teďka zase? Protože oni určitě dostávají, mají nějaký bonusy, když jsou v tom, ne? Mají nějaký ty stoupence a nějaký ty vlastnosti a tyhle ptákoviny, to je... Máme takových drobných věcí, které to ovlivňují všechno. No já teďka přemýšlím, jestli... Na co budeme útočit, hele? Quexotl. Tam je slušná obrana. No i ve všech jsou dobrý obrany. Tlakva, no. Já teď, víte co, já přemýšlím v rámci toho, že postavíme inženýra zkázy. A nebo co morovej plán? Dobře, postavím inženýra zkázy a on mi umožní útočit na hradby, ale... Já bych spíš plánoval toho jejich hlavní město vyhladovět, když nevím, jak moc by to bylo. Zkusíme spíš tohle, zkusíme kněze morového plánu. Kolik to bylo, 1000 nebo 10 000? Ha, sakra, 1000, dobrý. Jo, tak. Oni mi ho stejně zabijou, nepřátelští agenti, už to vidím normálně. Já se obávám teďka jedné věci, že my budeme útočit na Quexotl a on místo toho, aby mi zautočil na armády, vyrazí na zlatou věž, což by bylo velice, ale velice nebylé. Chrám Lebek má strašně slabou obranu, což se mi vůbec nelíbí, vzhledem k tomu, že to je jedno z měst, který bude... Nebude, Juatek, Tor Teotikva a Tor Surpindar, OK. Takže Teotikva a Tor Surpindar. A zde to máme postavené, dobře. Ale já teďka šetřím, no. No vidíte to? Další 300 minus. Takže to je to, co přesně o čem jsem mluvil. Musíme šetřit. Jo, s tebou jsem nehejbal. Ty to máš nastavený automaticky. Dobře. Tak. Ne, zaklikni to, sakryš. Je blbý, že já nemám prostě tady žádný spojence. Já mám klan Morová rána, Pestilence, ten má ale svý práce víc než dost, ten tam bojuje s x frakcema, to jako není vůbec dobrý nápad ho povolávat, hlavně by se nic nestalo asi a to není dobrý. A pak s temnýma elfama, že jo. Hele, odhalil, tak já mám Kvíka, jo, Kvík je level 40 prostě. A oni ho stejně odhalej. Ale tlakový armáda. Tlakový armádu bude ideální zabít. Myslíte, že se tam dostaneme? Já myslím, že jsme v rámci jeho. To je otázka, ale jestli se tam dostane. No, on se tam dostane, ale jenom v rámci toho. Jenom v rámci pochodového postavení, což bude unavený. To je to. A je zrada. Všechny překvapíme a zautočíme na Orionův tábor. Ach jo. Ne, ty bláho. Pokračovat v útoku na Quexotl, což by bylo jako fajné, ale... Quexotl nemá úplně marnou obranu a oni by se spojili a třeba by tam vyrazil ještě tenhle. Já fakt, mě trošku vadí, že já nemám
že já 1500 minus 1500, what the fuck, kde jsem to vzal, že já nemám nikoho v záloze tady, v Zlatý věži. Hele, pečeme na poklad. Musíme se vrátit. Musíme se prostě vrátit, nedá se svítit. To sice už asi ani nestihneme, ale... Citadela soumraku... To jako... Nevidím úplně růžově tohle. Dobrý. Tak vyrazíme s Garerem, no. Co se dá dělat? Vyrazíme s Garerem a vyrazíme i s tebou. Tak. A to zase kleslo na minus 1500. Hledači pokladů se budou muset činit teďka. A my budeme muset přemýšlet, co uděláme tady s tímhle, s tím Joudou. Zautočit na G. Přestože jedna armáda... Ale tak s jednou armádou a s jednou unavenou armádou bych to mohl dát, i když on má požehnanýho Stegadona. Má tyhle si lítající parchanty a má chrámový stráže a má spousta hrdinů, jako. Ha, to je tak... A co kdybychom se posunuli do přepadového postavení mezi ně? Ne. Smyslem je vyřešit, odstranit aspoň jednu proměnou tady. Máme jednu proměnou, druhou a třetí. Logicky. Útok na tohle není úplně ideální, protože musíme čekat vzhledem k tomu, že jsou tam hradby, jinak by byly ztráty příliš velké, pak by na nás zautočil tenhle, to by taky nebylo úplně ideální, nebo tenhle, to by taky nebylo úplně ideální, takže tohle je takový jakoby ne úplně správný řešení, si myslím. Útok na něho je možností, protože kvík tam dosáhne, si myslím, to si ještě ale uložíme pro jistotu, protože ono to vypadá, že není dosáhne, ale známe to, jak to funguje. A tenhle by byl v bitvě unavený, což úplně nevím, jak moc ovlivní teda ten výsledek té bitvy. Pak je tady samozřejmě ta věc, že na nás může zautočit Findol. A nepočítám ani s tím, že nevím, co se skrývá tady za tím. Protože tlakva se docela rozšířila. No, ani ne. Dobře, ale my uděláme jednu věc, my zautočíme na tohle. To se mi zdá jako nejlogičtější krok. My to uložíme, kdyby náhodou to ukazovalo blbě, že na něj můžeme zautočit, ale přesto nemůžeme. Tak, my jsme v... Počkej, já nemusím jít úplně... No, nejsme v dosahu, sakra, tak nic. Musíme být v dosahu, nemá přepadový, nemá dobrý, takže se dáme semhle. Tak a zautočíme na něj napřímo. Dobře, a to je ideální, to je úplně easy peasy teda. V tom případě, já fakt, jako upřímně, vždycky vypadá, že to, že o tom moc přemýšlím, o těch bitvách, jo, nebo že moc opatrně to hraju, ale jako já mám s těma ještě nemáš špatný zkušenosti proti Skavenům. Oni prostě jsou schopní s minimem jednotek porazit obrovskou armádu Skavenů. A já to nehodlám prostě teďka riskovat. Že to by byl zase zásek na X-call a mě už jako ty záseky tady za ty skyviny moc nebaví. Já se chci někam dostat. Takže my to vybojujeme automaticky, tohle nemá cenu bojovat. To je tak krásně jasný. Potraviny by byly asi fajn, ale doplnění ztrát teďka bude přednější. Tak. Hlavně zůstaňte u sebe, to je výborně. Konfederace Lotern. Lotern to tady řeší, to je hezký, ale... Jo, zabili jsme půlku ještěří populace. My hezky k sobě, tak. Tak, dobře, takže teďka máme volnou cestu na Quexotl. Otázka, jestli nechceme prve zničit ještě Findola a Orionův tábor, ale... No tady jako ve výsledku nic moc nemá, nějaký stromovce, stromáka jednoho snad předpokládám tam bude. Tady má jízdu teda, ta bude pekelná proti nám, ale je to neskušená armáda, všechno je to neskušený. A budeme mít klid od Orionova.
Já to zničím. My na to zautočíme. Jsme u toho. To je, si myslím, správný rozhodnutí. Každopádně, ale ty se vrátí. Jo, s tebou jsem hýbal, dobře, nic jiného dělat nemůžeme. OK, ideální. Já si myslím, že tohle je správný rozhodnutí. Zničí prvé Oriona, teda pokud se tady neobjeví ještě armáda Tlakvy. Úplně nevím, kolik mají ještě sil. Čekám jednu větší armádu někde. Uvidíme teďka, jak se objeví na tom přehledu těch klanů, nebo těch frakcí, jestli jakou mají sílu vůči nám. A minimální, takže armáda už nikde nebude. Nějaká zásadní armáda, dobře. To je pohoda. Trpazlici chtějí mírovou smlouvu nám. OK. Beru, proč ne? Ono možná to ale zhorší vztahy. Což je, provedl úspěch. To si děláš srandu? On mi zabil Kvíka? A mimochodem, jak může zabít Kvíka? Nezdržel. Teď jsem měl málem infarkt. Šmejde, 27. level, kde to tady proboha získal? Strathot, zase prostě stejný jména furt dokola. Ne, my musíme doplnit armádu ještě teďka předem, než budeme... Problém ale je, že... Doplňujeme armádu. Tady tohle ne. Tyhle ne. Že to je pomalý. To je hrozně pomalý, ale... Počkáme dvě kola. A tady mají armádu stejně velkou, no, to je problém, hele. Úplně nevím, jestli tady chci něco stavět, ale asi chci chaltit, musíme stavět příjmy. Příjmy ze všech budov v provincii v této oblasti. Ale tohle tady postavíme, určitě tyhle dvě budovy. Tohle pak zbouráme a postavíme tam tu obranu, tu strážní, jak se to jmenuje, chodba s detektory se to jmenuje u nich. to jsem nikdy opevněné vstupy, ok, to jsem si nikdy nevšiml, že se takhle jmenuje. Tohle z toho, ekonomika, 450 příjem, super, příjmy ze všech budov, něco nám to přidá, veřejný pořádek, super, ale potřebujeme. Tak, ještě než se ale pohneme s tímhle, já se potřebuju... Jo, ono mi to nepřepne na další, okej. Okay. Já se potřebuju podívat... Pestilence comes, jasně, na silnici di. Tak. Tady jsou hradby. On co dělá přesně? Šířit mor, co to dělá? Čímž dojde k omezení růstu a příjmu. To je docela hodně na prd, ale. Uděláme to, ale já myslím, že to způsobí třeba ztráty přirozený těm obráncům. A ono to... Ono jako ne. Okay. Sakryš, tady není žádný poklad, já potřebuji každý kolo sebrat nějaký poklad aspoň. Projedeme tohle z toho. Jo, tady to stejně musíme jít do kola, takže to projedeme takhle. Okej. Okay. Ještě, že se tady nehraje na nějaké výsostné vody nebo nějakou takovou srandu. Ale poklad, tak příští kolo, dobrý. Tady máme poklad.
2,5 je krásný. Kořistník asi ne, zvedneme ti tohle. Dobře, další poklady. Tady jsou poklady. S těma válčím, ale to není nebezpečný. Tyjo, tady je pokladů, ale... Tady jsou poklady? Tady je poklad. To je 2,5 tisícový poklad, to jsme teďka sebrali. Ale to je jiný poklad tady v okolí. Pak jsou tady poklady ještě nějaký další, že bychom to vzali takhle nahoru. Co kdybychom to vzali ale tudyma? To je blíž, co? Oh, tady je další. 2, 3, ne to, 4. 4 poklady tady. Jo, vezmeme to tudyma. I když s tím válčíme. Riskneme to. Tak, stavět asi úplně nic nebudeme teďka. Dobře, dobře. Já sakra, ještě jsem zapomněl na Morfifika. Bude střežit zlatou věž se svou otrockou armádou. Ne, to jsem nechtěl, tak. Ty ztráty po té bitvě byly takový větší, hlavně to doplňování je fakt pomalý. A ono otázka je, jestli prostě se na to nevykašlat a hrnout to a jet. Ještě tlačit to, co to půjde a pak se zastavit, dobít to sídlo, protože tohle elfí sídlo vyplníme, nebo srovnáme se zemí. A neúspěch, super, ještě že tak. A dostávám misi, tribut, na Huntl. Proveď nájezd, no to provedeme, to jsme tady. Tak. To provedeme a my provedeme i obléhání. Co bychom si takhle zahráli celý ten díl v tomhle stylu. A radši ne. Vezmi poklad. Všude jsou teďka 2,5 tisíce a 1500 zkušeností, ale všude. Armádu pozbudíme, kdyby náhodou jsme s tebou chtěli něco dělat. 10 tisíc! Úředník. Šance na úspěch se dále modifikuje. Úkladná vražda, to je dobrý. To bychom mohli někomu dát. Super, jsme zajištěni. Máme penízku. Doufám, že tady není armáda, dobře, není tady armáda, doufám, že tady není armáda, dobře, není tady armáda. Vezmeme tohle, to nám přidá útok obranu zblízka. Paráda, paráda. Je to paráda. Zaútočit s kvíkem. Necháme si ještě jedno kolo na doplnění, asi jo. Hele, kvíku, koukal já na tebe už s těma věcma, asi jsem na tebe koukal, co, písař. Rychlost pohybu po kampaně. Posel, šance na spozorování v blízkosti, to je dobrý. Útok proti znešeným elfům, příjmy ze všech budov. To je taky fajn, ale spíš bych proti lesním elfům asi nemáme, co? Proti lidem, proti ještěrům, proti trpaslíkům. Myslím, že nic lepšího nemáme. Co ten druhý Bastian? Ten má všechno. Má písaře. Proti lidem. Ale dáme ti tohle. Nemáme něco lepšího už? Nemáme nic lepšího asi. Ne. Dobře. No já bych s ním mohl provádět nájezd, co? Ne s ním tohle sto, ale mohli bychom se posunout třeba semhle a provádět takhle nájezd, trošku to aspoň takhle kompenzovat. Dobře, tohle necháme tady, stavit nic nechceme, rituál taky nechceme dělat. Jedno kolo a jdeme na to. Máme 35 tisíc, já vím, že to je strašně moc, že bych mohl něco postavit. Asi něco postavím, sakra, ze zlatý věži jsem mohl něco postavit. Jo, tam jsem určitě mohl něco postavit, ale...
Já prostě za ty Skaveny je to takový ošemetný strašně. Aspoň co jsem měl zatím tu čest a zkušenost a příležitost. A přijde mi, že strašně dlouho trvá, než se odehrajou ty kola. Že jsem hrál teďka za trpajzlíky. A že ač trpaslíci jsou Mortal Empires kampání, tedy větší kampání než tohle. Hele, trpasličí agent tam pomáhá trošku. Tak... Jo, ten zase neuspěl proti klíkovi, super. Tak, mise byla úspěšná, paráda. Tak tady to kolo... Kritický neúspěch, no to se mi to líbí, Kvíku, no vidíš to, Kvíku, vyvinuli jsme technologii, nevyřidelná zvrácenost, máme tu ohavnost, nebo ji nemáme, máme ji, no vidíš to, tak to bude super proti Stromákovi, to bude souboj. Technologie, veřejný pořádek, věrnost pro nové rekruty, to odemkneme, kdybych já zase viděl, co jsem tady chtěl dělat. Zkušenost pro klisí zlobry při naverbování, to by bylo dobrý docela. Zbroj, hele, to je taky dobrý, ale 10 kol, 10 kol je 10 kol. Co takový strašně ty technologie tady na dlouho. Že jako je to fajn, ale je to všechno nadlouho. Úplně nevím, co zvolit. Zvolíme... No to je asi úplně víceméně jedno. Tak to provedeme eliminační metodou. Ne, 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 možná. Ne, možná, možná, možná. Takže máme tyhle čtyři možná. Bouřná havěť, to by ovlivnilo okamžitě všechny bojové jednotky v boji. I warpový oheň, koulometače a tak dále. Takže tohle spíš ano. Tohle je při verbování. Takže spíš ne. Tohle to by taky ovlivnilo hnedka asi. Ne, úplně nepřímo, spíš ano. A tohle to částečně taky ovlivní. Jasně, ale my nemáme problém asi úplně se střelivem a zkrácení doby nabíjení fajn, ale to je jenom jedna věc, takže uděláme tohle vylučovací metodou. Dobře, tak Kvík má, ne, myší koumák má bodík, myší koumáků... Takhle. Dobře, to je jedna věc. A druhá věc je, že zaútočíme a to bude zase sakra dlouhá epizoda, což se mi úplně zase nepozdává. Jo, no dobře, ale já to teda prvé uložím, protože se mi to taky nepozdává tohle. Sakra. Já už nechci nechávat u Skavenu nic náhodě. A vypadá to docela zajímavě. Investujeme něco do hlubinných hrozeb. Na ty střelce jich hlavně musíme mít víc těch hrozeb. Tak, máme mihotavý běžce? Máme dva, ale jeden je zraněný. Obklíčit je na 4 kola, respektive na 5 by bylo fajn, ale čekat takhle dlouho se mi asi úplně nechce, jdeme na to. Jdeme na to, to bude masakr tohle, to bude masakr, my se pak budeme muset asi stáhnout do zlatý věže, případně nějak skoordinovat, zkompletovat tu armádu pro Kvíka a přesunout Garerovu armádu ke Kvíkovi a zaútočit na to jedno sídlo, který je tam blízko. A s tou druhou jakoby zraněnější armádou se stáhnout do zlatý věže, aby rychle doplnila ztráty. 10 je málo. 10 je málo. Aspoň 20, prosím. 10 bylo docela fajn, hele. 10 bylo fajn. Sakra!
Nemáme štěstí. Kde mám přijel posily? Přímo takhle dozad, jo? Dobře. Okej, takže počkej, kam dostřelíte, hoši. Až semhle, tam jsou v lesíku určitě. Co kdybychom šli na tuhle stranu, aby jsme, nebo na tuhle stranu, abychom vyprovokovali jejich postavení. Jejich postavení. Bouřná havěť, meč a štít by měla jít vpřed, nebo upřímně, vpřed by měly jít normální klanový krysy asi, ale... No, necháme to takhle. Ne. Uvidíme, jak se nám podaří je vyprovokovat. Moroví mnichy, to bude docela problém s nima. Oni jsou totálně bez zbroje. A... Samozřejmě lučišníci lesních elfů jsou věhlasní svou smrtící přesností. Mimochodem, to je fakt nechutný. Jako samo o sobě je to hnusný, ale ty malinký hlavy těch skavenů na tom. Ještě to kolo, aby se to mohlo vůbec, jako, aby se to udrželo na těch nožičkách. No do prkínka. To bude překvapení pro elfáky. Jo, nebude, protože to není skryto. OK, tak nic. Člověk čeká, že se taková obluda skryje v lese, že? A ono nic. Ach jo. Dobře. My vás musíme taky nějakým způsobem zpracovat. Vy se můžete skrýt? Vy se nemůžete skrýt. Jo, tak já si je tady rozestavuju tyhle a pak to stejně potentuju. Takže takhle. S váma upřímně nevím úplně co, jak vás zapojit do bojů. Kvík musí jít v čele. Podobně na to musí být Koumák, který teda bohužel nemá moc práce. Myhotaví běžci... Nebo spíš okapoví běžci teda. Možná. Jo, tohle bude trošku problém, ale zkusíme se přesunout sem lec. Oni nás nevidějí, oni jsou schovaný takhle za lesíkem, což je taky trošku problém. Odkud sakra, já jsem si nevšiml, kde mu přijdou posily. Přesunou se k nám. Tak, pojďte hoši. Přesuňme se dopředu. Zada, jo! Může mi to prosím v komentáři, jestli víte, čím to je. Můžete mi to někdo napsat. Už to řeším, kolik dílů. Zadal jsem 5 hlubinných hrozeb. Byly tam 4 v základu. Že tam byly 4 v základu. A jednu jsem si přiobjednal navíc. Za jídlo. Měl jsem jich 5 tedy. A mám 4? What the? Ah! Pojďme, kladové krysy, pojďme do toho. Katapulty. Rychle. Pojďme se seřadit. Samhle třeba. Už na nás útočej, což není pěkný od nich.
Já tady tyhle. Palta na ně. Dobře, dobře, dobře. Takový trošku zmatený útok. Zkusíme od to. Zkusíme je. Víte, co je zkusíme? My je zkusíme. Kde mám ještě noční ty? Nemám, sakryš. Jdeme sem. Ty jo, já mám docela dost těch. Jsem si nevšiml, že jich mám tolik. takže takhle a takhle. Dobře. A kde je ten jejich hrdina? Proč toho hrdinu to dá vždycky na začátek? Proč ho to nenechá jako ve Warhammeru jedničce tady? To je zbytečné tohle. To je úplně zbytečné takhle to komplikovat, pánové. Co to je? Na ty jezdce to nemá úplně smysl útočit. Myší koumáku, jsi v nějakém dostřelu na něco? Seš, ale to je, oni se pohybují tak rychle, že to nemá cenu. Dobře, co máme tady? Katapulty a tady máme zlobry, dobře. Hele, začněte se nějak organizovat, pánové. Zkusíme roztáhnout. Musíme zaútočit zlobrama. Zkusíme zaútočit zlobrama a zkusíme se přesunout takhle. On už má, jo, oni mu nepřijdou posily úplně, on už je totiž má, takže to je taky jedna věc. Tak, s touhle armádou se teda posuneme kupředu, vyrazíme vpřed. Ohavnost by mohla tak nějak jakoby vést ten útok. Vy se přesouváte, nepřesouváte, tak se přesuňte. Vy se přesouváte, tak se přesuňte. S váma ještě chvilku počkáme, katapulty. Palte sem, ideálně. Sakra, tady děláme blbosti. Pauza. Tak, pánové, vy mě trošku štvete s tímhle, s tím vaším střílením tady. Takže to vyřešíme asi po našem. Tak, vy byste mohli začít pálit sem. A vy byste se mohli hodit takhle do klidu a zaútočit vpřed. To samé vy byste mohli udělat taky a taky zaútočit takhle nějak vpřed. Tak, tady máme noční běžce, vy byste mohli být tady. Katapultům zadáme asi novej cíl útoku, vám zadáme novej cíl, vy začnete střílet na tady tu shrumáž, to bude ideální. Tak a vy se přesouváte. Dobře, tak jak to vypadá teďka? Jo, naběhněte tam a utečte zpátky. Vy naběhněte tam, vy se stáhněte, to zkusí zařídit oni. Tak, pauza. Bastiáne, pojď taky dopředu. Neboj se, kamaráde můj, krysí. Vy zaútočte na tohle, vy zkuste zaútočit na tohle a ty zaútoč rozhodně na tohle. Ty myš, ne, kvíku, ty běž vpřed, myší koumák, sejmi tohle, vy jděte sem, tak vy přesuňte se takhle, musíme rozbít formaci, nedá se nic dělat. No, rozbít úplně jako ne, ale musíme ji změnit trošku, tak.
Morový mnichy necháme asi v záloze, protože ty jsou tak slabí vůči střelcům, že tohle jako úplně nemá smysl je posílat dopředu. Takže takhle. Výborně a stáhněte se. Útok. Ti už zdrhaj, ale oni se zase srovnaj. Tak, jak to vypadá zde? Zde to vypadá, že útočíme. Koumáku, kde seš? Bastian, Kvík, tady. Sešli to tamhle. Kvíku, můžeš taky něco sesílat? Ty můžeš sesílat, kde seš, Kvíku? Ty seš tady, pojď, musíš bojovat. Musíš zabít nějaký to jejich hrdinu, kde je jejich hrdina hlavní? Já ho nevidím. Zde není. Zrada. Zrada zradoucí, co my máme za Kvíka? Velení, to musíme přidat až tady. Jo, tihle dostávají na frak, to je jasný. Vy útočte na ně, protože tady je to docela masakrózní. Vy se přesuňte na ně. Dobře. Tak, vy se zkuste přesunout sem. Dobře. Tak. Katapultům zadáme ještě asi jiný úkoly. Vy katapulty budete střílet pravděpodobně na tyhle střelce. Rozdělíme to a vy budete střílet pravděpodobně na tyhle střelce. Tak, výborně. Dobře, Bastián by mohl zkusit... Doplňuje bojovníkům zdraví. Třeba nějací bojovníci doplnit zdraví v blízkosti? Ani si úplně ne. Tak, vy pánové, zautočte na ně, ale dodržujte distanční režim. Klanoví krysy, jo, to jsou naši, to je hlubina. Vy se přesuňte semhle okamžitě, vy jste koulometači, takže vy můžete metat hezky koule. Vy zautočte, zkuste na tohle, dobře. Rozdělte se. Pomožte jim, stáhněte se. Kde máme ohavnost? Tady, útok. Kvíku, kde seš? Bouřná hlavě to schytává. Zkusíme tady trošku vystrašit tou hlubinou hrozbou. Kvíku. Kvík už je tady. To je Bastián, sakra. Kvík je tady. Kvíku, dopředu, jdi, kamaráde, neboj se toho, tak, a vy zautočte na ně, ty už úplně ztrácej morálku, jak tam přišla ta ohavnost, to je parádní, to se mi líbí, vy zautočte na ně, tak, vy to mrskněte sem, vy pomožte jim, vy upomáháte jim, ale asi spíš pomožte jim. Ty se stahujou, krysí zlobři to schytali, no to bohužel jo, ale to se nedá úplně nic dělat. Koumáku, pojď, prosím tebe, ty máš kouzel, manu už máme nějakou. Pojďte dopředu. Co je tohle? Jo, aha, to je na něm přímo, sakra, již. Ne, vy zautočte na ně, vy jděte. Kvíku, ty jdi sem. Zautočte, běžte dopředu. Koumáku, pojď. Před. Jdeme, je Kvík. Ne, to je Koumák.
Au. Hezký zásah, hezký zásah. Dělej, utoč, tak, paráda. Tady mají hrdinu, sakra. To hrdina je na orlovi, to není hezký. Proč tady stojíte? Nekoukejte, zautočte na hrdinu. Kde je Kvík? Tady seš, Kvíku, dobře. A velení dáme, podpoříme velení, sice je to asi zbytečný teďka, ale... Ne, na tyhle zautočte, tak, na ně. My tady stojíme a necháme se ostřelovat. To je taky výborný nápad, ale asi... Myslím, že jsem to viděl už několikrát, že to tak děláme. Tady má ty hrdiny, to mě štve tohle z toho. Zautočte na něj. Tak. Máme nějaký. Podpořte je. Tak, přimáčknil ke stropu, výborně, vítězství naše. Oh, tady ty klanový krysy to schytali, sakra, úplně brutálně. Dobrý. Jenom by mě zajímalo, proč to má tak jinou barvu tohle. Útok byl fajn, katapulty 30-46, dobrý no. Ty katapulty jsou úplně bombastický problém jediný, když má nepřítel hodně jízdy, no, tak se to blbě. Blbě se to zaměřuje a nejsou tak účinný proti jízdě. Ohavnost pekelný jámy, úplně bomba. Ty zlobři... Oni jsou skvělí, jakoby... přímému čelnímu útoku na jednu stranu, na druhou stranu oni, když zautočejí, tak docela jakoby s tou jednotkou zamávají s tím regimentem, ale stačí několik vteřin boje hnedka po tom čelním útoku a už jdou do háje prostě ty zlobři, takže oni jsou jako vyloženě k tomu útok a hned se stáhnout a zase útok a zase se stáhnout, protože jinak o ně člověk hnedka přijde. 15 jídla, ty kráso, dobře mi. 6000, pěkně mi. Zbraň, úderní meč. Hezké. My to samozřejmě budeme obsazovat, my to srovnáme se zemí, tím pádem Orionovi. To by mělo skončit ta frakce. Jasně, výbordelně. Tak, tím jsme vyřešili jednu frakci. Kvík. Sakra. Hoši, vás budeme muset s někým spojit, protože tohle nepřipadá v úvahu, abychom to léčili, takže s váma. Tak jo. Můžeme vás ještě hodit do táborového? Už nemůžeme, co? Přepadovýho aspoň, kdyby náhodou něco? Kdyby náhodou něco. Počkej, a přepadový má to nějaký nevýhody? Nemůže se pohybovat, dobře. Já myslím, jako, že nemůžu se třeba stáhnout po... bitvě nebo něco takového. No, hele, máme to ještě na práci, můžeme dělat ještě spoustu věcí, ale to je dneska sakra dlouhá epizoda a brutálně dlouhá epizoda, takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 ze Let's Play za Skaveny a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Ach, čau.